Nazdar lidi, vítám vás u dnešních rychlých rad a v tomhle videu si ukážeme, jak rychle editovat. Jelikož je období World Cupu a tohle je asi taková ta nejzákladnější věc, kterou by měl každý hráč mít, tak jsem se rozhodl, že to takhle natočím na video. Rozhodně už to má nastavený spousta z vás, ale věřím, že se najdou tací, kteří o tom vůbec nevěděli a říkají si vždycky wow, jak tenhle člověk může rychle editovat. A řeknu vám to, je to jednoduchý. Pokud vás vždycky překvapilo třeba, že takhle máte podlahu, editnete to a dáte to zpátky, tak je to editování přes kolečko a nastavuje se to úplně jednoduše. Klasicky půjdeme do nastavení a tady si musíme najít Building Edit a Reset Building Edit. Tady. Building Edit mám normálně na F-ku, primárně snad G-čko, jestli se nepletu, já to mám přenastavený na F-ku. Jako sekundární tlačítko mám protočení kolečka dolů, můžete si to dát klidně nahoru, to je na vás. Takže jako první si dáte v Building Editu sekundární tlačítko na kolečko dolů a nebo nahoru, to je podle vás. A jako druhý si musíte najít Reset Building Edit, což je... Kde to je? Proč to není u sebe? A tady, Reset Building Edit, si dáte opět to sekundární znova na to kolečko, kde jste si to nastavili i u Building Editu. Já mám obojí kolečko dolů, takže když vlastně editnu takhle stěnu, tak nemusím mačkat F-ko a pravý tlačítko a znova F-ko, kterým to potvrdím. Mně stačí namířit jenom na tu zeď a protočit takhle kolečkem dolů a máme to v původním tvaru. Jde to vlastně takhle dělat úplně u všeho, můžete takhle flexit s podlahou, že vlastně se editnete a ještě rychle to editnete zpátky do původního tvaru a ani nestihnete propadnout. Můžete takhle rychle vystřelit a editnout zpátky. Myslím si, že spousta z vás to bude mít, ale i kdyby to pomohlo jednomu člověku, tak stálo to za to natočit. Já vám děkuju, že jste to dokoukali až sem. Budu moc rád, když mě podpoříte v item shopu, takže si tam napíšete můj kód ostura_alkan. Doufám, že se vám video líbilo a já se s vámi loučím. Mějte se krásně. Čau, čau.